Je to manželka mého bratra. Nemá se mnou nic, jsem single. Single. Nikoho nemám. Ani nevíte, jak jsem z toho šťastná. Nezájem. Tak počkejte. Kdy tu končíte? Co? Půjdeme na rande. A to má být co? Ha? Jste na hlavu? Lidé, co je na tom? Jenom se ptám. Šla byste? S vámi nikdy. Vítejte, pane Onure. Dobrý večer, Firdevs. Fifi. Jak se máš? Hele, donesl jsem ti hračky. Děkuji ti. Mrknem se. Max, nechej to kvítečku. Znáš tuhle hru? To znám. No, Maxi, nechej to kvítečko. Ty, lumpe. Max. Umíš hrát Monopoly? Hrála jsi už? Umím, hráli jsme je s mámou. Bezva. Promiňte, pane Maxi, Onure. Max. Mohla bych s vámi mluvit. Otevři to, hned jsem tady. Vymyslel jste něco, pane Onure? Ještě ne. Je to s ní těžké? O to nejde. Vítejte, prosím. Ahoj. Ahoj, babičko moje. Tak pojďte. Nech nás chvíli, maminko, my dva si máme o čem povídat. Jak se máš, babi? Dobře, Káne. Když tě vidím, hned je mi líp. Mě taky.